Já vím, Wolfenstein měl teďka docela dlouhou pauzu, protože jsem tam natáčel místo toho Far Cry. Jo, takže minule jsme utekli, toto je krásné nacistické Europe, ano. Anja se tady aspoň učí a my jdeme si promluvit, nebo něco najít, nebo já nevím co. Takže dámy a pánové, já vás vítám u pátého dílu Wolfenstein The New Order, série 2. Tak, takže, teďka jsme na ústředí Kreisa v Circle nebo něčeho takového. A teda tady je naše šílená Tekla. Tu jsem zatím... Já jsem s ní nikdy se nějak nedostal do styku, pokud si pamatuju. I když jsem to hrál, nebo možná jsem to ani nedával, nevěnoval tomu pozornost, kdysi. I want removing them to be an even prouder moment. No more Nazis, no more tattoos. So long as you don't get in the way of me killing Nazis, we'll see eye to eye. Caroline's looking for a document folder, Project Whisper. Right, is this you? Max doesn't speak English very well, but he does know Project Whisper. It's a risky business operation. He knows it will cost us to pull it out. Max doesn't like violence. He doesn't want to see anyone get hurt. Alles in Ordnung, mein Sohn. Wir werden für dich kämpfen. Caroline said you borrowed the folder. Do you have it here? I did take it 2 days ago, but I put it back. Go to the ground floor. The folder should be in the drawer in a desk in her room, where I left it. Mhm. The folder should be inside of Max's room. Najdi páčidlo. Nešli jsme. Můžeme se vyspat, no, to je dobrý nápad. Už jsme dlouho nespali. Tipné, mohlo se nám něco zdát, to by bylo hezké. Rychlá degenerace, výborně. Hledám páčidlo, protože prostě nemám tu správnou páku, a je by mohlo být. Čau Fergusy. Zajímavá vidlička, taková 2D. Celou dobu tam sedíš, můžeš spát, dokud nepřijdu, ne? Ach jo, Fergusy. Jsi teda dost špatně na tom. Ale bylo by je divný, že by jsi vzal Max? Max prostě. Find Project Whisper. Já. Mí lajky. To jsem teďka kde? Co tady dělám, jak jsem se tu ocitl? A kam mám jít? Aha. Tak jo. Zlato. Pojď na to, ať to stojí za to.
Tak to jsem nepotřeboval ani páčidlo. Jsem nepotřeboval ani, ako se vám páčí tím novým páčidlem. A tohle je tak cringy. Áňa? It's been in development for years. A helicopter aircraft. The Nazis have found a way to make it virtually silent in flight or undetectable by means of radar. Anya has decrypted the Nazi chatter out of London and located the only three prototypes in existence at the London Nautica Research Facilities there. With Captain Glasgow joins the team, we are finally strong enough to strike at the operations. The days of scurrying like rats are over. With these machines in our possession, we can go anywhere, hit anything. We will rebuild the Kreisau Circle, arm ourselves to the hilt. We will rise up and take down Death's Head for good. They think the war is over, that we are weak, beaten, don't have the guts to oppose them. And as always, they are wrong. I've got a 14-hour drive. I've got a sinus infection. I haven't had a full night's sleep in 8 months. So let's go, people. Because I'm not doing this again. You've got balls of steel, Bobby Brown. Stop. I just want to get this over with. Landy! We're ready! I feel a bit of... Danke, co se děje? Anita! Pejsek nás nemá rád. Ty už jsme v nautice, to je dobrý. Pokračujeme velmi dobře. This big fucking disgraceful building is a London Nautica. It used to be downtown London. Used to be fighting in the streets over here. I mean, furious, unrelenting resistance. And then the Nazis brought in a London Monitor and everything went to shit from there. They just do whatsoever they please now. They just fucking level everything and erected this fucking monstrosity. It's a top Nazi research facility, this is. Aviation, space, all kinds of evil shit transpiring. Caroline and the other pilots should be over the radio tower by now, you see it. Anya's operating the radio back in Berlin. You can reach him using this. Ahoj, Anjo. Manžílek je doma. Teda, doma ne. So long, Blaskowitz. You make this count, all right? Magore. Můžeme být rádi, že nás to netrefilo. Jej. No, to je jenom na mě, jo, OK. Aha, tady to budu muset vypálit, OK. Už se těším, až se nám upgradeuje tady, tady tenhle laser kraftwerk. Někde to, jo, tady to není, OK. Nejsem zvyklý na to, že to nemám na kontrol. Fajn, tudy to nepůjde. Ale uvolnila se cesta tudy. Fajn, what do we have here? Pejsek si chce hrát, ale... Úplně se mu to jako nevede, no. Tady to musím znova se rozběhnout. Jo.
Jo, dobrý, tentokrát už jsi šrotovaný. Fajn. Tamhle je. Nácek. Velitele, vždycky rád zabijím tiše. A jo, pomocí hozených nožů. Bojové psy ještě musím zabít. Hezky to tryská, ty jo. Akorát já nevím odkud, tady není žádná díra, odkud by to tryskalo, stejně to tryská. Tady to někoho zavalilo, škoda, že si nemůžu vzít jeho věci. Juuu! Poletíme do vesmíru! Což je mimochodem pravda, my poletíme do vesmíru. Možná si zakřičel fire, ale tak nějak si dostal spíš. Lítání na Rogalu, to chci vidět, bohužel to neuvidím. A jedna z věcí, které tady fakt nevidíte. Hoří má panenko, hoří. Kam teď? Asi nepamatuju 100% tu cestu. Ale asi tady. To vypadá jako rozbořené. Rozbořená hala. Ne, tady odsaď teďka jsem přišel, fajn. A jinak line fajné. Že bych měl jít sem. Nebo nějak tak. Tady nemůžu. Šel jsem semhle. A jinak line fajné kokajné. Tady vždycky ztrácím. Tady bych vylezl ven. Tady je ten, ze kterého padla ta zbraň. Čeká, toho jsem zabil, pak jsem běžel tady. Já fakt nevím. Jsem zapomněl, kudy mám jít. Aha, dobře, takže to mi neublíží. Oheň, který neublížuje, wow. Počkat. Jsem přišel odsaď, že jo. A možná... Ne, tudy ne. Ten je mrtvej. A co jsem přišel před chvilkou, tak já nevím. Třeba někud má vylíst. Je tu rozbitý pesan, elektropesan teda. A to je tak všechno, já nevidím cestu. Normálně prostě nevidím cestu. Jsem tak blbej? Nebo jo? Tak jsem fakt blbej, protože tohle tomu, to jsem si mohl všimnout už dávno. Kde je ta mrtvola? Tady se dá totiž... vylíst někde nahoru. Což je přesně to, co jsem měl udělat. Jsem jistý, kde to bylo. A já jsem to hledal jenom proto, abych zjistil, že jsem vlastně hledal správnou cestu. Tady to někde bylo. Tady je ta mrtvola totiž. Tady se na něco dalo vylíst. Jo, počkat. Tak, tady je ta mrtvola, pardon, tady se má vylíst. Tak,
Oje, Mončo, milá Tončo. A preferuju z nějakého důvodu, byť je to Wolfenstein, tak preferuju stealth. Chytáš plechovko. Tak. Je po plechovce. Fajné. Skvělé. Kde to bylo? Jo, tady. Super, máme spoustu obrany. A nějaké životy. Takže teďka... Jo, tamhle, aha. Kde to byl? Tak. Ještě? To člověk nevěřil. Ale já nejsem člověk, takže já věřím. Tudy? Já zase nevím kam. Jo, tady. Jej. Fajn. Tady tohle tu pasáž jsem neměl vůbec rád, protože tady jich je strašně moc. Když už nemám náboje, tak si pomůžu. On totiž nejde bez boje. Pitomci. Mě nabíhat přímo do rány. What? OK. Vůbec nebylo dobré. Vůbec. Absolutně ne. Hej, přijav úvahu. Poznačit to za dobré. Takže, nahoru. Vždycky to tu vyzbírat. Jak čekali, ale nečekali na zadní vrátka, no tak je špatný, no. Musíte si hlídat zadní vrátka vždycky. Au, kde? Stojí přímo za mnou, no tak to. To si vyprošuju teda. Ne, já nechci umřít. Ještě ne, ještě nepřišel můj čas. Čas navštívit Aquapalace Praha. Je tu někdo naživo? Aha. Ten chlápek dole, teda chlápek. Au. Kde seš? Tančil. Dokud mohl, tančil. To neudýchal.
Si tam je? Lékárnička, jej. Počkej. Ja, ten je dole. Mám odstřelovačku, jú, píka, jej. Píka, píka, jej. Takže Wilhelm měl sen o tom, že postaví robota. Mezitím se mu postavilo něco úplně jiného. Ano, celý jeho život na hlavu. Tak teďka si tu ostřelovačku vezmu, protože to je velmi platná zbraň. A to myslím vážně. Kde je? No na ty roboty se úplně, nebo na ty roboty, na ty drony se úplně nehodí, ale... No ten zbytek je docela jako dobrá, no. Dobrý. Okej. Tyhle, já to jeho hlavu netrefím. Jo, nějaký náboj tam mám. Jednoruč! Pořád lepší by to bylo, pořád lepší než bez ruč, že jo? Tak, pak... Nahoře. Jak to, že to nepřebije? Jak to? To je prostě nevím. Má to v ruce, drží to a začne to přebíjet. Až ve chvíli... Ve chvíli, kdy po něm střílí, no tak to je. Mám náboje. Drony jsou nejhnusnější tady věci. Protože mají problém minout. Tak jo, tamhle by měly být, že jo? Neříkejte mi, že ten pitomec to přežil. Tak to musím na blízko, no, to musím ho o dost blíž. Tak to, talent na to si vezme jenom jednu. Jeden dole. Hezký, nakonec se mě teda zabil na blízko, ale i to se počítá. Náboje? Lékárnička. Mě někdo čekal, že přijdu. A bude lepší mít vždycky jednu zbraň než dvě. Máme se. Náboj do zbraní, tak to jo. To pak jo. Vlastně si vezmu radši jednu útočnou. Tak jo.
A kdo je nahoře, že jo? Tak jako, sice se to neobešlo bez ztráty většiny životů. Au. To, co tam udělal teďka. Za toho čo. Dobrý, minul. Zajímavé, že nikdo nespustil poplach. Ona si ani neumí spouštět poplach, to je potom špatný s tebou. O nožíky můžu házet. Tak. Další dron. Kde? Drony jsou fakt ty nejhnusnější. Tady. Nejhnusnější věci tady. Čekat. Musím blíž. Hej, já žiju. Není možný, já žiju. Já nevím, jak jsem to dělal předtím, ale... Jako určitě jsem to nějak musel udělat. Je moc krátké. Ne, to musím prostě vzít tím. A ničím jiným. Akorát si nepamatuju, jak jsem tam došel. Že to od někud musí jít. Nevím odkud. Protože bohužel jsem zapomnětlivý člověk. Já furt ještě žiju. Helma, jej, 5 zbroje. Životy. Neměl bych mít už vylepšenou tu zbraň? Tu laserovku. Pak by to šlo? Ne, ono to jde. Dobrý. Tam jsem potřeba najít správný úhel, jenže to mi nikdo neřekl. Brokovnice, no tak to jo. To si nechám líbit. Nevidím. Už vidím. Fuck. Fakt. Dneska se mi vůbec, ale mi nedaří vůbec nic. Dneska jsem špatný i v tom, v čem normálně špatný nejsem. Jsem špatný v tom být špatný. A byl jsem tak špatný, že to skoro vypadá jako, že to není na schvál. To je vážně, ale vážně špatný z mojí strany. Já k tomu nevěřím, který k tomu je. Já jsem vážně kretén. Ne, opravdu.
On měl být mrtvej už. No ty vole, toto prostě není možný. Co to jsem tolikrát zabít jako... Ale a teďka se nechám mám zabít na tom samém místě pořád okola. Ale co se vsadíte, že ideálně nejlíp ještě tím stejným vojákem. Zpátky. To bychom měli, jenom potřebuji si zase vzít náboje. Hlava. Hlava. Ramena. Kolena. Palce. Vítah. A pojďme hore. To když spadnete, no tak vás nebudu muset zabít já. Já bych řekl, že to je docela dobrý obchod pro vás, ne? Výzdaje jsou konstruované, aby vydrželi cokoliv. Ne. Lejzdrovka nová bude. Dog, Abel, apostrophe, Abel, Tara, space, yoke, item, Charlie, Hal, Uncle Dog. Might be something in our archives, Anya. See if you can find any references to Dot Yishud. Will do. Be careful out there. I like her flask a bit. Good catch. Be sure to bring as much of this Dot Yishud stuff as you can carry. Will do. Dobrej lofty, jo. To je reference na Galaktiku. To je reference na zasraný Battlestar Galaktika. Tak to si nechám líbit. Battlestar Galaktika je super. Tam si a hlavně budu muset nasměrovat. Pam. Něčím se to musí oddělat. A tady mi to svítí, ale já se tam. Jak se tam mám? Jo, takhle se tam mám dostat, Adam. Tak a teďka. To jo.
Tady zdravku to si nechám líbit. A dvě patra víš? Fajn. Tak se zbavíme dalších nácků. Mhm. Tak, tady si to můžeme dobít. Další výtah jde dolů. Mhm. A tím se to řeže nádherně. Paráda, jo. Takže. Tady to budu muset, nebo muset, tady bych to ideálně chtěl vzít co nejvíc stealth. Co to půjde, dokud to půjde, a jakmile už to nepůjde, tak... To bude úplně tip-top. Fajné. Ano, bývalo to jednodušší. Stejně jako zabíjení bossu vis... Return to Castle Wolfenstein a tam ten boss fight s tím Uber Soldierem. Já myslím, že to nemusíme protahovat, prostě to. Tak už o mě vědí, asi. Nevím, něco mě vede k tomu, že o mě vědí. Aha. Kde seš? Tě nevidím. To jsou oni, no. Musím zase nabít. Okej, to mám náboj? Kde jsem ho vzal? Přesná rána, ty jo. Seš. Pryč. Nepotřebuju. OK. Just ne. Máme trošku problém. Nula životy. Dvoje ostřelovačky, no tak to... To se jen tak nevidí, to je ten správný build pro pravé chlapy. Takže nic pro mě. Ho ho! Tak to jo, plná automatika. I vykempit to sice není úplně nejšťastnější taktika, ale já jsem pro. Momentálně teda jsem pro. Jednoduše z toho důvodu, že jsou tu na mě tři.
A to ještě nepřišel velký papa. No si pište, že velký papa přijde. Beru maximum zbroje, co jde. Náboje si teda hodí taky, ale tu chvíli je možná i ta zbroj důležitější. Ani dokončovák mě tady nenecháte udělat, jo. Mhm. Tak fajn. Tak jsem mrtvej. Spokojný pit. Ach jo. Tak tentokrát prostě to nenechám jen tak. Tentokrát prostě si zavolám na svou pomoc cigánku, Jolandu, těší mě. Já vím, stejná reference ve stejném místě, ale hej, trošku jinak použitá. To je fuk, jestli jsi měl armádu nebo ne, ty jsi vždycky one man army. U mě tak aspoň vždycky přišlo, že Blasko je prostě one man army. On by mohl být i one woman army, kdyby byl žena. Enigma, yupikayay. I vyzkoušíme ten nejvíc legendární build. Duální odstřelovačky. Oni nejsou vůbec schopní se trefit. To je smutný. Jsi nějaký nahej robot, ne? Mrtvej robot. Bum. Kde je to vylepšení? Chci ale to vylepšení ty laserovky. Potřebuji někde vylíst nahoru, někde to tady bude. Tak jo. Takže tentokrát jsem to přežil s daleko větším množstvím životu. Jo, přesně tak. Tady už jsem byl co. No tady sice všude vypadá stejně. Ne, mě, já sejmu ty roboty. Udělám všechno. Lidi. Lidi jsou horší než roboti. To se nedá prostě. Dolar v této době nemá žádnou cenu, Williame. Dolar je tak bezcenný, že si za něj nekoupíš ani... No nic, protože ti ho nikdo hlavně nevezme. Ale nemusíš to furt zmiňovat. To, že má zasraný roboty,
ty jsi měl zasranou armádu, není nic překvapivýho. Tak, teď vám ukážu roboti. Ten legendární build. Jo, na vystřílení si všech nábojů, ano, přesně, na to je to legendární. Tak ten je dole, ještě tebe. To bylo velmi rychle. Teď přijdou ti kreténi, kteří tady celý budou chtějí rozstřílet. Včetně mě. Tak, au. Ten je dole. Má nějaký? Jsi sluníčko, viď? Já jsem mráček, těší mě. Nechtějte vidět, co tohle z toho ukáže s lidma. Kde je? Bych se ho musel trefit. O. Tak nakonec jste to viděli. Rozloží to člověka na molekuly. Kolik jich tady je, pro boha? No tak. Dovnitř. Nic? Špatný místo? Náboje, Náboje nejsou to, co potřebuji, já potřebuji životy, prosím. Jakoby nestačilo, dneska nešlo, fakt nestačilo, co? Dámy a pánové, já to vidím tak, že to pro dnešek zapíchneme, protože mě to prostě vůbec nejde. Tady tuhle sekvenci si necháme zase na příště a budu se na vás těšit, protože já potřebuji, aby mi to šlo a dneska prostě, dneska veškerý můj skill je pryč. To je prostě špatný. Tak jo, doufám, že jste si video aspoň tak užili a budu se na vás těšit. Zatím ahoj.